Takže čusem k lidi, mé jméno je Kompost a vítám vás u dalšího videa ze serveru World of Colony. Jsem tady opět s Killermanem. Čauka! A v dnešním díle budem stavit hrad, protože jsme si na to tady připravili takový místečko. Já vám to taky tady ukážu. Podívejte, jak je to tady takový do čtverce. U mě doma se změnilo jenom to, že jsem udělal tyhle hradby. A my se do toho pustíme. A kde uděláme hlavní bránu? Já nevím, tady moc cest není na výběr. Já bych to udělal někde tady. Tady no, přesně. No tak, no spíš na tady té straně. Hej, tak já to zkusím nějak udělat. Já bych to udělal hlavně z těch... Jenom jak uděláme asi teda vysoký hradby? Asi pět, nebo? Jo. Thank you.
Já si myslím, hele, ale že bychom to mohli ukončit. To nějak za chvilku. Když tak jenom se. No, takže když tak v offscreenu ještě jenom uděláme. Jak se tomu říká? No, prostě uděláme rezidenci, to jsem chtěl říct. No. Takže je spíš, pokud se vám tady to video líbilo, nezapomeňte dát like, po případě odběr. A pokud se vám tady to video líbilo, nezapomeňte dát. Takže doufám, že se vám video líbilo i z mé strany. Ahoj!